Tak fajn, další den na cestě za milionem, jdeme na to. Dorazil k nám tady křovinořez Oleomax s tím, že nestartuje, tak uvidíme, jdeme se na to podívat a zjistíme, co se tomu nelíbí a co tomu je. Takže napumpujeme si, dáme si tam pana síče, ale z nějakého důvodu už se nám zasekává palivová pumpička, což znamená, že tam může být někde problém ve vedení paliva. První start teda nevypadá moc dobře. Tak nic, jdeme to rozebrat a jdeme se na to podívat. Tak, už konečně máme to správné nářadí. Nevím, kde zrovna tady Oleomaxu je svíčka, už měla by být tady. Super, svíčku máme. Jo, pěkně natvrdo. Vezmeme si klíč. Tak to vezmeme normálně račnou. Nedá se nic dělat. Svíčka nevypadá špatně, ale jestli bude vidět, jak je dost mokrá. Ale nechytne. Takže ji vysušíme, vyčistíme. Občas se stává, že bývá problém jenom tady, takže snad to budou dneska rychlé prachy. A nebudeme se tady muset zaobírat rozebíráním křovinořezu. Tak, vyčistíme svíčku. Nezarata, nebrá. Mohla by být trošku menší, sice ještě to na prázdno. Ještě to na prázdno protočíme, ať se dostane všechen bordel, co tam je pryč. Tak, uvidíme. Test číslo 2. A stejně se nic neděje. Takže šup s tím na stůl a jde se rozebírat. Tak, myslím si, že ona chce všechno a můžeme pomalinku začít rozebírat. Předpokládám, že chyba bude asi někde v palivu, protože tam nejde tam benzín z nějakého důvodu. Uvidíme, v jakém stavu je karburátor. Zákazník říkal, že hodně dlouho to nebylo v servise, takže nedokážu zatím říct, že tam bude problém, ale věřím, že problém bude brzy vyřešen. Takže si tady sundáme pěkně šroubky, vezmeme si magnetickou podložku. Vezmeme si tady tu větší teda. Ať se samozřejmě nic ztratí, pak člověk musí nahrazovat. Už bude první zadrhela. To je zajímavé, že to ještě drží teda. Hýbat se to hýbe, ale... A tady ještě... Tady imbus. Takže to mají teda pěkně blbě vyřešené, vymýšlené. Jo. Tak. Takže si to sundáme ještě teda tady, no. By se neřeklo. Aha, to je jenom takhle. Tak. Vrátíme si zpátky vzduchový filtřík. Tady máme karburátor, máme hadičku. Určitě bych si možná mrkl na cestu paliva, až potom bych šel. Určitě můžeme udělat rovnou oboje. Jo. Můžeme určitě první čistit karburátor a potom můžeme ještě pročistit cestu paliva. Carvest tady je Valbro, no, takže to určitě si myslím, že bude dobré. Uvidíme, jak jsou na tom membrány.
za tu dobu, jestli nějak nestvrdly a nejsou stuhnuté, což je taky samozřejmě možnost. Takže to jdeme rozdělat teda, no. Fuj. Aha, záda vyřešeno. Nejspíše. Tady nám teče benzín okolo hadičky. Tady okolo hadičky nám ještě třeba i pořádně prohlídnout, jestli není někde nějakým způsobem prasknutá, anebo tak. Dáme si to tady, ať to jde pěkně vidět. Takže si to trošku snížíme. Tak. Byste to krásně viděli samozřejmě. Tak. Hadička takhle vypadá v pořádku. Možná čistě, jestli nebude problém tady v té průchodce. Uvidíme, zkusíme na to mrknout a hodíme si teda karburátor dolů. To se samozřejmě nepůjde. Proč by to taky mělo jít, že? Bychom zase měli moc jednoduché. Tak. Jedno máme sundané. Přívodní je tahle je odvodní. Tak po vyndání teda palivové hadičky, tak jsem našel tady tohle. Tak se mi to přímo dostalo ven. A jde vidět, že ona takhle byla už nějakou dobu, což znamená, jo, ona je vidět, jak ona je splacatělá. Ta nejméně si bude vrátit do původního stavu, nejspíš teda to vypadá, že se bude muset vyměnit. Ale vypadá to, že závada je tady, no. Byla tam nějak takhle naskladaná, což znamená, že prostě nešel do karburátoru benzín a bohužel. Takže rozebrat, vyndat filtr a bude se měnit palivová hadička. Takže prozatímní vyjádření zákazníka je, zkuste to opravit a dát to dokupy, než objednáte díly, no. Takže narval se tam kus železa s tím, že se pokusíme hadičku vyrovnat. Uvidíme, jestli se to povede, nepovede. Jo, je vlastně splasknutá tady v těch místech, je to i na dotyk jako hodně cítit. Tak uvidíme, snad se to podaří. Takže jsme zpátky teda, se zákazníkem se nám nějakým záhadným způsobem podařilo najít rozbitou průchodku, včetně hadičky a palivového filtru. Údajně ho tam mám nechat, tak uvidíme teda. Což znamená teda, musíme vyndat tady tuhle, ale tady tohle už asi je tak rozbité, že už to vytáhnu asi na 3 kusy, no. Jak se dalo očekávat. Takže pěkně to vytáhneme. Ještě takým žádným způsobem teďka vyndat palivový filtr. Nevím jak, protože to vyndává strašně blbě. Ještě vyteče šudej benzín. Tak. Aha, palivový filtr teda budeme muset dát původní, protože ten je úplně jinačí. Teď mi nedošla, to tam dám zpátky. To ani nepůjde sundat. Tady mám jednu. Hadička jde vidět, že je přímo kde byla vlastně ohnutá, no. Vlastně jsem to vytáhl vlastně na videu předtím, tak, nebo záběru předtím, tak byla vlastně takhle celá potočená a nějak takhle jako zlomená, jo, takže. A vypadá to, že už to tam bylo nějakou delší dobu, protože ta hadička je pěkně jako pružná, vy můžete jako ohnout, že ani se nic nestane, ale
To už tak muselo být nějakou delší dobu. Takže, vyměním si tady palivový filtřík. Průměr by měl být asi stejný. Jo. Průměr toho palivového filtru jako na tu vadičku je stejný. To je v pohodě. Zase to tam nenasadím. Tak. Super. To tam máme. Tak. Teďka vymyslet nějaký způsob, jak si to pěkně protáhnu. Což nevím jak. Tak vyřešenou. Hadičku jsem teda prostrčil do mé tady dírou a vytáhl ji směrem tady. Šlo to teda lépe, než jsem původně očekával, že to půjde. Takže to mám z toho radost, že to byla taková rychlovka. Ten zpátky teda filtřík, samozřejmě nasazovat to bylo třeba bez palivového filtru, že? Tam zase nasadit tady tu sponku, to bude sranda, super. Tak, máme to tam. Tak, nová prochodka, takhle vlastně vypadá ta stará, no. Což si myslím, že tohle asi už moc těsnit asi nebude. Takže se tam dá pěkně nová. Namažeme si to multisprayem. Kdo maže, ten jede. Kdo maže, ten jede. To mám moc tady vevnitř, protože je to fakt stuha. Tak. Nevím, kolik ji tam nechat, ale... Teď bych to dal teda na stroj a podle toho si pak doupravíme délku té hadičky. Jo, to bude nejlepší. Tak, šroubky máme tady, přijde tam takové pérko jedno, malinké. Když se mi to nezaseklo do rukavice, tak by to bylo lepší. Tak, chytnut jeden. Podložka, perko. Super. Další. Podložka, perko. Ej, tak co děláš? Tak a poslední pěkně. Podložka, perko a máme hotovo. Tak samozřejmě dotáhnout jemně, ať to nepřerveme. Super, jedno máme teda, to si odložíme bokem, to je ze staré nádrže, to můžeme asi teda vyhodit. No, počkej, to jsem nedal. Já teď nevím, jaký ten malinký bude mít průtok, já nevím, jestli to náhodou nebylo z jináčího křovího řezu, ať pak to zase nemá moc malý průtok. Tak, odhadem teda. Tak nějak natočím, ať to vidíte.
Takže karburátor máme vlastně takhle. Tady hadička. A někde tady takhle. Znamená, že tu hadičku ještě posuneme. Takhle bude. Super. Takhle nějak nám to bude pak pěkně vycházet. No, že nebude úplně skřípnutá ani úplně natažená. Takže já se ozvu, až to budu mít všechno zapojené. Takže palivovou hadičku už tam teda máme, ještě se trošku upravilo její vedení, ať není úplně takhle natáhnutá. To znamená, že můžeme zadeklovat a vyzkoušet. Tak, můžeme jít na to teda. Tak vidíme, jak se to všechno vyvrbí. Palivová pumpička už je zmáčknuta úplně krásně. Dáme sytič. No super, takže stroj nám krásně nastartoval, je to bomba a já si myslím, že tohle se povedlo úplně krásně teda. Takže další krok hotový a jsme zase něco k milionu blíž, ať to maká.